tady Tarik je Michal a Leny. Nazdar, zdarec. A vítáme vás u 9. dílu z naší série tady z čarovného Minecraftu. A co v dnešním díle budeme dělat? Leny, máš něco v plánu? Šel bych asi na průzkum nebo tak. Na průzkum? Takže oddechový díl? No, uvidíme ještě. OK. Tak jo, jinak minulý díl je to už celkem dlouho, co jsme otočili, čili jsem musel povedat, co jsme dělali, a minulý díl jsme kopali sklad a potom díl jsme tam ještě trošku mákli, čili to nám teďka začali kupujeme ukázat, jinak když jsem tady byl, tak jsem si všiml, že tady krásně vypadá ten východ slunce, tak jsem chtěl začít s tím, ještě jsem si tady nastavil na to čas. Tak, takže asi pouštím stopky, dneska máme, co je dneska, je středa, 15. března, teďka je půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží, já je to si dělá stánku. Pěkneš to? Ej, moment. Se těším na to, až budeme jezdit ve vláčku. No tak dneska si třeba něco najdeme, kam budeme potom udělat trať. Dobré. Tak já už to vypínám teda. Tak. Já už jsem ještě tak na schodech, tak jestli chceš, tak se třeba polední nebo nevím. A budem tu dělat nějaký chodník nebo tak? Jo, časem bych udělal. Tak jaký dole máme chodník, tam, tak by to možná mohlo, tak by to možná mohli propojit, co ty na to? Je tamhle ten, co jde tamhle. Za tebou, tak co bychom to tam propojili, je to tak zhruba ve stejný úrovni, tak... Ty na to. Jo. Můžeme ukázat ten sklad? Pojď. No dobrý, já to dobrka, takže... Čili tady se nic nezměnilo. Jsem na rozcestí. A tu je ten můj pokojík. Tady budu mít, já říkám, tady to už jste viděli, já doufám. A tady teda potom, co jsme dotočili ten minulý díl, tak tady jsme ještě trošku dokopali ten sklad, já jsem tady udělal takhle okýnko. Teď můžeme krásně koukat tam na naši sugarcane farmu, která je zatím v začátcích a... Ty máš soktač? Mhm. To už se bral. Enchantoval. Tak, no ne, tak tady jdeme na ten průzkum. Tak co tam kopeš? Je tak, máš ještě matroš. Teďka ne, to uděláme třeba zase za kamerou. No. A jaký směrem by se chtěl jít na ten průzkum? Čekej, tak já uklidím věci. Já se ještě posunu sklad, pak vidím plně minimapu. A jsem bych ještě dal torče. Nebo ne jsem. Tady chybí naproti, tak. Jak budeme zase hrát na písmu, že ještě nemáme takový vybavení, aby jsme si to dofli na obtížnost. A nemáme hlavně jídlo. Ale tu druhou sérii, jako ze survivalu. No. Budeme hrát od začátku s tím. S obtížností? Jo. Co se ti do toho? Jo. OK, no. Jecí. Ty jo. Máč. 1, 2, 3, 4, taky železa, 4 a půl, nice. A nějaký uhlí, no. Nemáme to už málo. Chceš, že teďka nějakou chvíli chodit nemyslíme. Tak, vyrazíme. Jsou na něco vlastně puštění tamhle pod minimapou, akorát že Leny už trpím tím co ty. Že co? Já už trpím tím co ty. Čím? Smazal jsem mi waypointy. Jo? A ještě jsem si jistý, že jsem je v minulém měl. Minulý díl, jak stočil to, jak jsem si jistý, že jsem je ještě měl. Hmm. 9, 2, potom 105 a
1662. Taky už já jsem napsal souřadnice zatím. Tak teď si můžeš dát waypoint, on se ti nesmáže, on se ti smáže, až ty se odpojíš. No překvapuje, to vždycky jsem já měl, vždycky jsem to znamená jenom v tobě. Takže já si tu dám home. Dobré. Tak já taky můžu, jak se to dělalo, to bylo vlastně přes zemko, co? Já to mám přes bečko. Waypoints, new, home. Ale chci to, aby to bylo vidět v modru. Tak. Tak, jaký se nechceš jít? Tam? No. Ještě čekaj na mě. Co jsi dneska chtěl najít? Máš nějaký konkrétní tip? Ne. Ne, jenom tak se podívat. Co je dílku nebo jen čas třeba? Jenom trošku se podívat, co je po okolí. Je. No tady jestli mě s tím jsme zrovna myslím už došli. A myslím si jistý. Dává někde přede mnou, jo tady, to je vždycky mohlo být toho obsidiána. A to je jedna voda tady. To by bylo dobrý. No. Když se nám tady podařilo najít lesnice. Však my jsme měli... No jo, že to je hodně daleko, ať tě nějakou blíž. Tak jdeš? Jo. To má nový kytky. Jej, divoký prasetko. Máš, a jo? Že vidí. To čekaj ještě, já jsem musel nějakou stavit. Tak dobré. Jak se to tady jmenuje, to je taková divná práva. Meodo. Tady jsou před náma hory, ne? Přes ty hory nebo zkusím obejít? Přes. Okay. Ale jsem, ne, já taky nezvyk, že tu nemůžeš běžet. Ale co, časem si uděláme koně lítající a bude to lepší. Lítající. Čunkle. Před námi. Už další. Že to dáváš. Nevím, hodíš jí šutry, ona to tež sežere. No to jen to už jsem říkal, že to je takový koš.
U toho bych tam nechtěl umřít s nějakýma drahýma věcma. Co by bylo dobrý? No. Vy jste potom zabal, že ti všechno, co sežrali, vypadlo. Víš to, kdyby ti sežrali třeba něco cenného, co nechceš, tak bys to takhle mohl získat zpátky. Bylo dobrý, ne? Jo. Stalo se ti to už někdy, ti takhle něco sežrali, když jsi třeba umřel? Ne. Ne? Vůbec? Nebo se to jenom chceš přiznat? Rozkopej to. Počkej, co? Jo, tohle. Ty nemáš krumpáč? No já mám sluktač. Já třeba nevím. Krumpáč jsem čertu. Co to bylo? Krab. A mám to já to masu. To je jaký masu nějaký dobrý? Kolik se dává? Tak za chvilku džungle končí. A začíná noc. Taky koukám, no. Tak. Nevadí zatím, že je noc. A ta je zima. Zimní barom. Jdem se tam podívat? Můžem, možná tam bude vesnice. Zimní barom? No. Tak to chci vidět. No dobře, se tady potom bude běhat aspoň. Máme zimní bájo, mám pocit, že ten jsme ještě vůbec neměli, ne? Nebo co myslíš? Nevím. Jestli jsme měli, tak to bylo jenom takový les, ale... Takhle rovnej jsme teda ještě neměli. Měli jsme v tom Hexitě. V Hexitě, já jsem tady. Tohle není Hexit. A co ty videa, podat si cítit a potom všechno vydat teďka přes prázdniny? O, vyrendroval jsem čarovňák, potom ještě jedno video z Blendencraftu, to budu asi dávat k večeru. Zítra budu renderovat svůj svět a... Ještě jeden hexit bys tam měl mít. Nemám. Nemáš? Ne, mě se tam nenahrál ten obraz. Aha, takže ten Twilight Forest je úplně pryč. Škoda. To je jedno, tak použiju tvoje. Jo, já teď že ty říkali, že se to pokazilo. Vy jste neuložil přece. Jo, vlastně, takže poslední díl je kolik? 8? Netuším. Já mám poslední 8 jako takhle. Zbyt už další nemám. No, takže asi jo. Asi to bude 8. No to je jedno, jaký to je díl, prostě ten poslední cene. Je to definitivně pryč. Škoda, to je nějaký zajímavý, to byl díl. Právě, že teďkom hraju na soukromém serveru, ne? Já jim, já jsem koukal na ten Buildingcraft. Akorát, že mi vypadlo do toho vlastní, to jméno mi vypadlo. Nějak na to myslím začíná, ne? Na D, Duky. Já Duky, no. Víte, co to je? Co to je? To jsem ještě neviděl. Počkej, ale něco mi na... Čím se to těží? Počkej, nekopej to teď. Sorry. Já jsem si ho koupila, co to je. Čekej, já chci něco zkusit. Jak se to jmenuje? Mně se zdalo, že to svítí. Jak se to jmenuje? No co to je? Dřevo. Nějaký divný, ne? No. A trošku potom, do toho lesa potom roste druhej, mám po něj zajít nebo? Jo, to jde jenom je překraftit na dřevo, takže... A jak vypadá? Tak. Já se jeden skopnu a chci se podívat. Tak, takové. A půjdu růžový.
Chytej. Kde ještě máš potom? Není pro ten druhý nebo jeden stačí? Jeden stačí. OK. Však z toho mám sapling. Počkej. A něco to vypadlo. Mám sapling. Jeden. Máš? Jeden. Chtěl to stačí. A? Tohle by si mám uspavnout takovýhle les. To je zase tady ten strom. Proč to podkopalo? Bo pod některýma takýma velkýma je to vždycky spawner. Aha. Ale nevím pod jakým... Nebo na nějaký nový. To je různě. A před náma je myslím poušť, to tak vypadá. Jo? To je poušť. Můžeme se pár do pouště? Můžem. Ale to je stará klasika, poušť vedle zimy. Dobrý, ne? Chováte, že to ještě tak bylo? Je. Yeah. Co? Sbírej také světicí kytky sbírej. Světicí to vypadá... Kytky. Jo, to vypadá jak hoří. Pojď sem, když tak nahoru. Sorry. Je. Tyhle kytky sbírej. Je tyhle. Z toho máme... Nahoře víc než dost. Z toho máme ten blaze powder. Aha. Máme zase vpravo další potom dole. Ten tam? Jo. Ty bylo to tady to vysoký. Máme, že padlo dobře. Já tam již tak jdu, pozbírám to a ty už tak můžeš jít tam se to. Jo, co to bylo? Tam. Jdeme po té poušti dál? Tam ještě pokračuje. Tak můžeš po té poušti jít. Já tady vytěžím uhlí. Jo. A on se s ní nám ten papír ztratil. Já jsem v jeskyni teď. Jo. Chci řečit tu minimapu. Zetkem. Zetkem. Ale to se ti... Obrazovku. Ne, zoom. Já jsem se chtěl pát, kde tady ještě v tý... Tady jsou ještě takový ty svítící kytky, že oni svítějí na mapě. Jsem myslel, abych toho využil. A, tohle asi nejmenší, takže... Tamhle je zimní biom. A máme ještě něco svítí u vody. Jo, něco jsem našel. Co? Strom a jsou na něm pavučiny. Není to ten s tím spawnerem? Čekej, tp, leny, koro. Tady dáme napravo. Jsi. Tě nevidím. Já jsem za tebou. Au. Už vlastně nemusel. Jo, tamhle. Tady dáme. Vidíš ho? Jo, počkej, tady je. Já už projdu. Co to je? A co? Ale, olej. Kde? Tady. A jo? Je, Lenny, zase, prší. A tady sněží. Počkej, já ti odkopu ten písek, sorry. Bacha voda. Dobrý, co jsem ještě sebral? Pozor, počkej. Dobré, máme toho dost. Já jsem sebral 3. Já mám 17. To mi se to píš. Mám to vypnout nebo půjdeme do té zimy? Půjdeme. Protože to tolik seka nebude, takže vysněží. To je takový zvláštní, ale je to pravda. A ten vypni to radši. Já mi se blbě v tom chodí. Ok, no. Já mě tak zajímavé, ale to pavučím tady. Ale není svítá. Jo, je tady. Je? Jo. A je tam Česka. A spidery.
Tak to ještě nic. Co bylo v té čistě? To ještě něco svítí, aha, tam máme tak nic. Nějaké blbosti tam byly. Plny? Ale prostě... Půjdeš sem? No. Tadle? A tady si dám miniaturu. Takhle jak vychází. Může? LOL. Co? Já mám miniaturu ze psa. A jde po tobě. Dobrý. Ach, je chudá psík. A vůdci beru. Tak. Pokračujeme zimou? Jo. Aha, já tam ještě nějaký máš plnýho psa na minimapě. Jaký ho tam vidíš? Jo. Tak. Minimapa je dobrá věc. Co to je? Tady co je? Co to je? Ale výška. Víš, co tě robí. Medvěd. To už není nic novýho. To jsou víc klasický. Ale, ano, nebo něco je, něco novýho. Jsme ještě neviděli. To je škoda, že tady něco nový strany. Ale nalevo něco je a blíží se k tomu. To tam je něco kamenného. Aha, počkej. Tady něco. No to jsou chudí, tak nic. Máš tam něco? Jo, strom. Jaký? To se dá propast. A nej, našel jsem něco oranžovýho, co to je? Jak se to jmenuje? Nevím, ale tady jsem skrinul souřadnice. Ačkej, už se hnedka podívat. Našel jsem tady pěknou trhení. Káš, jmenuje se to... Mountain Ridge. Ty jsi pána trhlinu? Je to tam oka? Jo, co to? Je to něco, co nás zajímá? Ani ne. Tak já jdem přes to, ne? Plániny, že by vesnička? Jak jsme daleko od baráku? To už zase 2500 bloků skoro. Tam je zase zimní biom. Před náma. Vidím si, že tady jsou furt zimní biom, je to vlastně jen druhý nebo třetí. Jdeš? Jo. Yeah. Cože? What the našel? Fuck? Co máš? Ne, já se dívám, co... No, můžeme jít. Na co se dívá? Jen tak... Na jednu věc. Na kterou? Na kterou věc? To potom. Je to před náma nebo? Co? Ne, no je to jenom klasický uhlí, až mi se tady dostane něco novýho.
další nový strom. Jo. Něčím speciální. Pojď. Přemýšlím. Na ní. Ale je pěkný. Za pěkně z toho nespať, škoda. A další čunko. Už druhá. Tak. Nechci spíš zaplnit nebo co? No já chci jenom na koko bin. Koko a bin. Nechceš použít tam dřevo? Jinak. Jak jsme... Já co jsem to chtěl. Jo. Jak budeme mít ten survival druhou sérii? No. Tak myslím, že jsem našel nějak pěkný seed, tak. Ty nějaký už máš nebo? Ještě ne. Ještě ne. A už se tíš jako to ukáže, jsem zvědavý, co to řekneš. Když se to znamená, tak po natáčení třeba to můžeme podat, co ty na to. Mhm. Jo, třeba přes dílko pustím. Sakra, já to tam ulezu. No to je radost. Ale jo, udělejte to. Jsem se mu zase kál. Moře. Uděláš loďky? To chceš připravovat? No já chci něco zkusit. A co? Zabít tu rybu. Hej, a co já? Aha, nic, ale to jsem tam dlouho. Jak dlouho to má těch 50? Zahodil jsi něco právě? Ne. Je? Poplav chlapče. Počkej, vysedni si, já tě nevidím. Kašlata. Tak já jsem to našel jako první a ty si co? Pak se můžeš potknout. Tam se to nesmí o tom neřek. Já i prší. Nahoru chlapče. A jedem. Můžeš jít po první. Ach jo. Penny? No takhle, on chce na té trojce málo. On to chce jenom na dvojce. Kam se sportnul? No jo, no tak to. Pár mě to dá. Penny? Ach jo, moc uražený. Nic mě neřekne, já zase uražený jako. No takhle, já nejsem uražený. A tak už neodpovídáš. Chyba jsem si mutl mý krak. Aha. Tak. A kam jsi toho portnul? No jsi se portl domů. Proč? Tak. Já ještě chvilku, a co tam děláš? Teďka nebo co tam chceš jít? Co mám dělat s tím delfínem? Já už jsem na konci. Mám ho tu nechat nebo? Tak. Ticho.
moc tak. To je takhle. Ty jsi doma? No. Já mám už taky dobré. A proč jsi neportil na waypoint? Udělal jsem to dvakrát. Propadl jsem se do té hloty. Až tady to zafunkovalo. Kde seš? Kde seš? Co to je? Co to je? Bloky? Nepoznáš to? Aha. Amber. Tak jak těžíš? A to z toho jde vycraftit, víš? Aha. Počkej, tak kam mám dát ten olej a to? Ty věci. Sem dám třeba ten sapling, listí. Tady jo. Malička, tady nechom, musím být speciální. Tady ne. Tady. Tady jo, tady je to speciální, tak. Počkej, tak. Tohle ti dám. A tohle ti dám. Delfína jsem tam tam nechal, jo? Mm-hmm. Kam to bereš? Čekej. A co? Tak. Olej. Hodně věcí. Pojď spát. Proč se posunu? Tak. Nemáme postele. Nebo dobrý bok tady to. Tak. 30 minut, tak. Já nevím, ukončíme to už. Jo. Už tak pojď na rozhodnu, teď my jsme nebyli. Já tam byl. Ale já ne. Tak. Pojď dolů, ne, normálně. Dolů, nebo tě schodím. Jenom byl by dole. Jo, tu už mi jde. Dobrý, stačí. No, tak ti teda děkuju. 20, kolik jsi? 20 úplně. A. Co si na, co si natěžíš? No, na to máš pět. Pojedeme. Pokud vím, tak stejně ještě nemáme ani proskoumaný ten důl. A kde je ten zbytek? Tady máš ještě věci. Kam. Stále, kde je ten zbytek? Tady ještě něco je. Tady bude ta pocit, možná schánět to, ne? Jau! Ještě kam. Ale tohle už mám, jo? To je. Máš šarfě zpětku, ale chvíle. Já nemám sharpness pětku. Nekecej, tak jestli mohl nadvěrány zabít. Jo, za chvíli. Jaký zase lístky? No tak kde to je? Ko? Ani. Nevím, kde to spadlo, možná to je úplně dole. No tak mě po to zajdi. Fakt? Nevím, kaj to spadlo, a co jsi měl? Co? Co jsi měl? A to je všechno. No, to si vycraftíš kalhoty. Jo, tady jsou. Pé dole. No. Separtní. Kašu na tebe.
Vy se tam stojíš na kraji zase. Ne. Tak je to. To je jedno, máme tady schody, tak jdu po schodech. To je debil. Víš, že se to dá jednoduše smazat tady to? Svět. Tak jo, děkuji, to dávno, že ukončíme. Schyní ti uvěřit závěr do výbavu, pokud tam zapomeňte ohodnotit. Rádi se vaše hodnocení přečteme a se někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau. To je blbec.